protože bohužel státní zařízení je taky braný komerčně. Toho, že by to vlastně taky chcete. Já to musím malinko proti na vás, protože občas se stane třeba v pražském zoo, že zaprší a oni zasáhnou zvířata na barák. A když jsem se zeptal proč, z jakého důvodu, tak on by se ten tygr mohl vyválet gouži a pak by si návštěvník mohl stěžovat, že je to zvíře špinavý. A já říkám dobrý. Jak potom teda zbavíte parazitů vlastně v tom kožichu toho zvířete? My ho zafixujeme ve fixační kleci a chemickým procesem vlastně mu kožich vyčistíme. Tohle už nemá nic společného se zoologií a proto, ať se tyhle velké zahrady nediví, že prostě ty mláďata se nerodí. Vy to vlastně znáte sami, když máte doma pejska v bytě, vy ho vykoupete v nějakým tom šampónu, aby vonil, protože ta psina samozřejmě v tom bytě je fejky. Ale v momentě, kdy ho vypustíte na zahradu, tak odpuštění pro malé děti v prvním hovně nebo v cíklotině se ten pejsek pěkně vyráchá, aby smrděl tak, jak on chce, ne tak, jak vy chcete, protože podle sebe soudím tebe, tohle naše pořekadlo na zvířata neplatí. My strašně rádi poličujeme zvířátka, pejskové úzetka chodí v kozačkách a s čepičkou, je to pro hospodu. Pejsek má polštářky na tlapičkách a rozhodně ho nezebe. Ani pokojovýho rozmazenýho pejska nezebe. Není prokrmovaný ten polštářek, takže je to takové jenom módní hit, který stojí peníze. Oni potřebují z vás dostat nějaký kačky a to jsem viděl takhle ve městě, tak se to docela daří. Tohle poličování ale samozřejmě není úplně důležité.